Tak já na to mrknu, no. Jo, to je ksicht, no. Tak si to vytrojčile. Kdybych začal z druhé strany v vaší hlavy, tak už jsem 4 hodiny hotový. Tak já to tadyhle takhle fiknu nenápadně. Tadyhle. Z nosu, já to zkusím tímhle, jo, když to kolegovi nešlo skalpelem. Tak se držte. No, půjde. Tady to trošku teče, to nevadí, to zatkne. Ale když jste mě skala, hned jak jste přišla. Já chci větší prsa, nechci silikon. Když tam tak se třete hajzopapírem mezi prsama, oni vám nerostou. Prý myslíte, že to pomůže? Takže koukněte, co vám to udělalo z prdelíce. Děláš srandu, ne, ty? Venca. Nazdar, Venco. Hele, díky moc, že jsi to vzal za mě. Tyba, kdybych věděl, co je na ní práce, tak jsem šel radši vytírat chodbu, tyba. Jak jsi daleko? Jak jsem daleko, udělal jsem mi ty silikonový rty, mám hubu, jak jich přehodí peřiny z okna. Dal jsem mi ty prsa trojky, teda, když očích to vypadá jako jednička brdel. Ale, no a ty víčka jsou hotový, takže konec, skoro. Jo, hele, prejdeme celá nemocnice do privatizace. Včera jsem koukal na televizi a říkal, že tam ten mluvčí ministerstva zdravotnictví, ten Cikr. Viděl jsi ho? Neviděl, já mám uhlopříčku jenom 54. A nezapomněl máš korek. Ale cedulku Citrna. Jo, na to se těším od začátku. Počkej, kdo dělal nohy? Ona má obě nohy pravý, ty vole. Dělal já včera. Co ona měla pravou kratší a chtěla mít jednu jako druhou. Tak... Jednu jako druhou. Nic, já už musím. Takže moc a čau. Čau. Teda mladá paní, já vám řeknu, já se chci chodit na popoperačním. Cedulkou Citrna na palci, tak si frknu do trioly. Já doufám, že si ten váš starý, že si vás nechal pojistit pořádně. Když do vás narval takový prachy. To je liposukce, lifting, tohle o 20 čísel doprava, o půl metru doleva. Kdyby dal u nás hajnému flašku rumu, tak vás odpráskne, ještě teprve vás vyšlo do země. A on by ušetřil. Teďko bakáš, vyleze z nemocnice po operaci, zemleší álie, ta by mu dala čočku nahoře. Jak se dopustil, mě to stálo takový peníze? Pán Bíček by řekl, sorry Dvořáková, já tě vůbec nepoznal, vole. Hele, já vás tady nechám takhle odpočinout vzadu, jo, než se nám proberete, to vám bude řev, ty vole. Cedulka Citrna na palci, to funguje. Ale máte štěstí, že jste tady u nás. Kdybyste byla na Tindě, tam je od rána průser, hele. Kriminálka tam lítá, primář a... Počkej, rukavice nevyhazovat, jak to ještě doma postraší děti. Představte si, přijali nějakýho kolegu na Tindu. Nějaký ženský nakukal, že může mít miminko s kým chce. A ona, a co třeba Beckham? Máme tady Beckhama ve Stefani? Ne, ty fotbalisti jsou takový. A co prej Delon? Máme Delona. Tak já prej bych chtěla miminko s Delonem. Taký frajer uspal. Paní Nováková, spíte? Haló? Já ti dám Delona. Abych vám pravdu řekl, tak já jsem šel na toho doktora hlavně proto, že v té nemocnici ty lidi, jsem si říkal, lidem, když je blbě, tak jsou takový milí, takový oukropečci, když jim ozle. Já vám řeknu, to je ksindl i na smrtelný posteli. Já jsem tady panáčka, našel jsem ho na CTčku, v hlavě nádor jak poberač. Říkám, hele, když vám to vyndám, je z vás láčkovec. Já vám dávám měsíc života. Frajer během týdne rozkecal v hospodě, že umírá na AIDS. Já jsem ho potkal a říkám, prosím vás, to nemůžete říct, že máte AIDS.